Děkujeme dětskám z Vážan a teď se vám představí mladá cymbalová muzika z Osvětiman. K udržování cymbalové muziky v Osvětimanech je třeba zmínit velmi záslužnou činnost dlouholetých členů pana Ladislava Chrbiáta, Jaromíra Machálka a Petra Chaloupky, kteří si vzali pod patronát mladou cymbalovou muziku z Osvětiman, které předali své bohaté muzikantské zkušenosti. K zlomovému okamžiku dochází v roce 2013, kdy se k několika málo členům přidávají další mladí, nadějní muzikanti a v současnosti působí pod vedením pana učitele Jakuba Špalka a primáše Jakuba Vaška. Mladá cymbálová muzika se pravidelně zúčastňuje všech kulturních i společenských akcích v obci i mimo ní. Přeji vám příjemný poslech. Jak mě bude pěkně svědčat.
čtvrtá primuzice, čarda se mnou skáče. Jedna čaká, druhá píše, aj ta třetí pláče. A ta čtvrtá primuzice, čarda se mnou. Představím vám ještě naše zpěváčky, byly to Rozárka Chaloupková, Ondra Hlaváček a Domča Havrda. Ještě jednou jim zatleskejme.
Nyní vystoupí dětský folklorní soubor Polešoviánek. Něco málo k ním. Pod hlavičkou folklorního sdružení Polešovice založili v roce 2008 sourozenci Michaela Otrusinová a Richard Drobil dětský folklorní soubor Polešoviánek. V současnosti ho navštěvuje 16 dětí ve věku od 5 do 12 let a vystupují na všech folklorních i kulturních akcích doma i v okolních obcích a městech. Každoročně pořádá dětské folklorní odpoledne, na které se zve dětské soubory z okolí. Děti i jejich vedoucí se tak lépe poznávají a předávají si své zkušenosti. V Osvětimanech děti vystupují už po třetí, takže už toto všechno znají. A děti doprovází cymbálová muzika Oskoruša. Občanské sdružení Kunovian udělalo v roce 2012 souboru za pásmo Když jsem šel z hluku do Bílovic ocenění za oživování a rozvíjení tradic v Polešovicích. Snahou vedoucích je a bylo vést děti k lásce ke krojům a k udržováním tradic a zvyků v Polešovicích. Děti vystoupí s pásmem Pohádkové pásmo. Mě už to nebaví, protože mám hlad a jsem otesánek a všechny vás s ním. A já mám hrneček, hrnečku vař.
krásnější? No přece ty! Děkujeme dětem ze souboru Polešovánek za jejich krásné vystoupení. A teď vystoupí se svou druhou částí, vystoupí děcka z Vážan a bude to, v tomto vstupu bude hra na školu, jak tomu bývalo dřív, a potom vynášení Morany, to bude vzpomínka na jaro.
svatý rohu, dej rozumu trochu. A ty svatý voršily, ať jsou delší prázdniny. A ty svaté Hildegardy, aby bylo více svatý. Tak, děti, a naučíme se abecedu. Už je za horama. Hu, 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 jaro už je tu. Hu, hu.
Ještě jednou děkujeme dětskám z Vážan. A teď se nám představí cymbalová muzika Oskoruša pod vedením primáše Lukáše Balajky. A já ho poprosím na pódium, jestli by svoji muziku trochu představil jmenovitě. Předám mu mikrofon. Tak, dobrý den. Tak chtěl bych vám představit naši cymbalovou muziku Oskorušu. A za basou je Vojta Dohnal. Za violou Vítě Anečka. Za dalšíma houslema Ondřej Gottwald. A za klarinetem Štěpa Kebord. Zahrajeme vám tady pár písniček, takže doufám, že se vám to bude líbit. A ještě jednou primáš Lukáš Balajka. Přejeme vám příjemný poslech. Most
a po tý mostečkem drobně rýbky. Chytá jich má milá holuměňka, si má mě se líbí. Chytá jich má milá holuměňka, si má mě se líbí. Jako poslední vystoupí Klimentek starší a něco o souboru. Dětský folklorní soubor Klimentek byl založen v červnu 2010. Každou středu se pravidelně schází v počtu 16 dětí ve věku od 8 do 14 let pod vedením paní Simony Vaškové, Moniky Hlaváčkové a Romany Pelikánové. Na zkouškách se učí tance a písničky z okolí. Soubor pravidelně vystupuje na společenských i kulturních akcích v obci, ale také v blízkém či vzdálenějším okolí. Zatím nejdále vystupovali na folklorním festivale v Liptálu. Dnes se vám převedu s pásmem Už je ráno, už je deň, na travinku pojedem a celé pásmo se odehrává na louce, kterou je potřeba sesést a následně pohrabat. A aby si práci zpříjemnili, tak si u ní zaspívají a zatancují. Na travinku pojedem. Na travinku zelenou, za rosenky sečenou. Ej milockého pána, půjde na ňu ze sečenu za rosenky z rána. Čí to lůčka nesečená? Ej milocké hraběnky, půjde na ňu ze sečenu z rána za rosenky.
Trávy nakosili. Teď si dáme taneček, pak upletem věneček. Hrabejte, hrabejte to zelené seno, i já bych hrabala, kdyby se mě chtělo. Thank you.
ztratí do oběda, donese nám děvčice kus chleba. My se zatím zabavíme, chvílu si tak pokrátíme. Klobuková! Posečeme jim travičku. Z louky, když je posečená, vytěšeme kupky sena. Zelená, po snídani posečená, dopoledně obrácená, do večera seno bývá, když ju větříček ohřívá. Love.
za horou ženci a žnečky spolej jdou. Paň mámo, neste večeři, už vám jdou ženci do dveří. Což paň jste, paň mámo, vařila, dnes vám ta dřina skončila. Jsme všechno podělali, ej, co budeme dělat, co budeme dělat. Uzdelenci, uzdelenky, ej, budem na nich ležat, budem na nich ležat. Co říci závěrem? Snad mi jen dovolte poděkovat všem účinkujícím, jejich vedoucím, rodičům a všem dobrovolníkům, kteří zajišťovali doprovodný program, občerstvení a starají se o zázemí všech účinkujících. Bez nich by toto krásné odpoledne určitě se neuskutečnilo. Dělají to nezištně ve svém volném čase a jak jsem už řekla, z lásky ke kultuře a k tradicím. Poděkování patří také všem sponzorům a to jmenovitě. VPM Trans SRO Osvětimany, Rybáři Osvětimany, ESD Osvětimany SRO, Stolařství Martínek Osvětimany, Divadelní spolek Osvětimany, pan Aleš Fefr, Zelenina a zahrnictví Syrovín, pan Karel Havrda, SDH Osvětimany, Klub žen Osvětimany, pan Slačík Medlovice, pan Dressler Újezdec, pan Skládal Medlovice, Martex, paní Hana Márová, Osvětimany, Městys Osvětimany, Lesní družstvo Osvětimany a pan Richard Struha. Poděkování patří také vám všem, že jste podpořili nejen vlastní, ale také ostatní děti. Váš zájem a jejich a váš potlesk je určitě těžší. A nakonec bych ještě ráda představila vedoucí souboru a poprosila je, aby přišli sem za námi na pódium. Jim patří poděkování za jejich trpělivou práci s dětmi a chtěli bychom jim popřát spoustu elánu a pevných nervů do dalších let. Za Vřesoviánek je to paní Jitka Skalková, paní Petra Vilímková a pan Josef Skalka a za její hudební doprovod pan Vladimír Kabrna. Můžete sem za náma na pódium, jestli jste tady někde. Za děcka z Vážen je to paní Renata Šťastná, za Polišoviánek paní Michaela Otrusinová a Jana Bartošíková. Za mladou cymbalovou muziku z Osvětiman poprosím primáše Ondřeje Vaška. Za cymbalovou muziku Oskoruše primáše Lukáše Balajku. A za Klimentek jsou to paní Simona Vašková, Monika Hlaváčková a Romana Pelikánová. A za mladší Klimentek Pavla Chaloupková a Marie Klučková. Ještě jednou jim všem děkujeme a zatleskejte jim. Poprosím všechny děti, aby za náma přišli na pódium. A ještě předtím, než se s vámi rozloučím, zaspíváme společně závěrečnou písničku a dovolte mi vyjádřit přání, aby jsme se tu za rok zase všichni sešli a v mnohem větším a hojnějším počtu než letos. Naschledanou.
ještě malá suvka na závěr. Neutíkejte domů, můžete, ještě tady bude muzicírování, je tu doprovodný program pro děti a ještě klidně můžete využít služby bufetu. Takže to jenom na závěr. Oni si ju prevelice zpěvají, keď za večer za děvčaty trajdají.